třeba ten s Eurovagem. Možná znáte tahleta slova, triple bottom line. V podstatě to znamená, že ve chvíli, kdy chceme se snažit o nějakou udržitelnost, ať už jakoukoliv, tak potřebujeme se dívat na 3 hlavní oblasti. Jestli to dává smysl finančně pro danou organizaci, jestli lidé, kteří jednak pracují v dané organizaci a nebo kteří jsou zasažení činností té organizace. Třeba když Eurovag dělá ve spedici, tak co to vlastně jako... Jací lidé jsou zasažení takovouhle činností, ať už to jsou řidiči kamionů, nebo třeba jejich rodiny, nebo lidé, kteří žijí ve městech, skrze které ty kamiony projíždějí, tak jak na ně tahle organizace působí. A potom samozřejmě každá organizace má nějaké planetární dopady, ať už třeba ve společnosti, v komunitě, ve které se pohybuje, a nebo třeba také z hlediska životního prostředí, což třeba pro kamionovou dopravu je docela jako zásadní téma. A my, když jsme spolupracovali s Eurovagem, tak tohle je taková spíš zpětná racionalizace toho, o co jsme se to vlastně snažili. Ale věříme v to, že to, čemu jsme vlastně přispívali, tak je jednak udržitelnost Eurovagu v čase, z hlediska jeho dlouhodobé vize, schopnosti komunikovat svým lidem, kamže to vlastně směřujeme, jaký business model budeme do budoucnosti uplatňovat a to, aby nám jako z toho dlouhodobého hlediska třeba neodcházeli lidé, aby jsme byli schopni přilákat ty správné talenty a podobně. Aby jsme byli schopni sledovat trendy a inovace, které se odehrávají, protože Eurovag teďka vlastně prochází velkou tranzicí směrem k modernějšímu způsobu podnikání. A zároveň nám šlo hodně o lidský potenciál, o to vlastně vevnitř ve firmě udržovat a budovat spokojenost a nějakou sladění se vlastně s tím, jaká je firma, jaké hodnoty zastává. A to byl vlastně takový náš pokus o příspěvek k udržitelnosti Eurovagu. No a k udržitelnosti jaké firmy jsme to vlastně přispívali, tak vám teďka poví Ilona, kdo vlastně Eurovag je. Tady zaznělo od Jany, že Eurovag prochází nějakou tranzicí, k tomu se určitě dostanu, ale asi kdybychom měli jako prostor udělat ještě nějakou jednu anketu, určitě by tady bylo trošku víc lidí, kteří Eurovag neznají, nebo respektive o něm možná ani nikdy neslyšeli, tak taková je aspoň moje zkušenost, když třeba máme školení z vstupní pro naše nováčky, tak zhruba z 10 se nám tam objeví tak 2-3 stateční ruce, který o Eurovagu někdy slyšeli. A je to asi i kvůli tomu, že Eurovag funguje hlavně v B2B biznesu, nicméně myslím si, že už začínáme být celkem nějak viditelní na trhu a je to i kvůli tomu, že jak tady se můžete dočíst, tak jsme už firma, která narostla do nějakého počtu 1000 zaměstnanců od Portugalska do Turecka de facto. Takže už se považujeme za celkem nějakou mezinárodní společnost, ačkoliv před 25 lety nás založil Martin Vohánka, který s náma pořád je ve společnosti a poměrně aktivně se zapojuje. A i vlastně díky jemu si myslím, že ten projekt, a tomu určitě se ještě taky dostaneme, a ten projekt mohl... děkuji za anketu, koukám tady velká interakce hezky. Tak já tady s dovolením teda hlasovat nebudu, nechám to na ostatních. Co jsem chtěla říct, tak Eurovag vlastně do tohle počtu a velikosti narostl asi během posledních 5 let a to vlastně bylo i takový gro toho, že jsme si řekli, že už jsme v nějaké fázi, kdy potřebujeme trošku zafixovat takovýto zdraví, který si tady neseme, to jádro, který si neseme vlastně od začátku i s Martinem, aby to, jak vlastně žijeme, co je pro nás důležitý, tak aby jsme někde zakotvili a když vlastně porosteme dál, poněvadž Eurovag roste nejenom nějak organicky, ale i vlastně akvizicema, tak abychom byli schopní i tohleto zdraví naše jádro přenášet do těch nových společností a samozřejmě nějakým způsobem to kloubit dohromady, tak co budeme vnímat, že dává smysl. Takže to je tak asi na úvod u nás o Eurovagu a pak určitě se dostaneme ještě k nějakým větším detailům. Koukám, že více nás tady zná, tak to je poprvé, co to takhle vidím. Hezký výsledek, děkuju. A Luci, tohle je na vás, jestli povíte něco o projektu. Jo, určitě. Tak Ilona vlastně představila, kde jsme se nacházeli v době, kdy jsme začali přemýšlet o tom, že bychom
rádi něco vytvořili. Úplně původně ten záměr vůbec vlastně nebyl takový, že by se měl dotýkat firemní kultury a nějaké její změny a vůbec podpory vnímání ve firmě. Ale protože jsme nevěděli, že to ty lidi neznají. My jsme si původně mysleli, že jsme ve všem jako úplně křišťálově čistý, jasný, všem je jasný, co děláme, kam směřujeme. A vlastně zahájení projektu s Pábením nám ukázalo, že se v tomhle strašně mýlíme a že je strašný rozkol mezi tím, jak tu firmu a její vizi a cíle a hodnoty vnímá vedení a jak to vnímají řadoví zaměstnanci a že se vlastně ve většině věcí vůbec nepotkávají. Takže my zatímco jsme Pábení oslovili s tím, že bychom chtěli, aby nám pomohli vytunit naši komunikaci směrem ke kandidátům navenek, tak záhy se ukázalo, že se budeme spíš celou dobu věnovat práci vevnitř. A celou dobu to znamenalo, tady je sice 12 měsíců, ale ve finále to bylo 18 měsíců, rok a půl. Do celého toho projektu jsme se od začátku snažili i právě díky Pábení a tím, že oni na tom trvali, zapojit co nejvíc řadových zaměstnanců. A vytvořili jsme si z nich vlastně takový kulturní ambasadory. Byli to lidi napříč týmy, byli to lidi napříč zeměmi a po celou tu dobu projektu jsme se snažili a myslím, že se to i dařilo spolupracovat a vtahovat do samotných jednotlivých fází toho projektu s boardem a CEO. A jak Ilona uvedla, bylo to hlavně díky velké podpoře projektu od samotného CEO Martina Vohánky, pro kterého je téma kultury, hodnot, vize společnosti dlouhodobě poměrně velmi důležité. A tady je to vlastně jenom zopakování toho, co už taky zaznělo, že během relativně krátké doby ta firma narostla z nějakých, já jsem nastupovala před 4 lety, bylo nás necelých 400 a teď je nás bezmála 1000. Jo. A ještě asi rok a půl přede mnou ta firma, nebo 2 roky přede mnou ta firma měla 80 lidí. Takže ten růst byl opravdu skokový, enormní. Já jsem zažila měsíce, kdy nastupovalo 20 lidí a v ten moment bylo jasný, že se nám to začne asi nějak jako rozbředávat to, co ta firma chce, kdy úplně, když jich bylo málo, tak to bylo hodně slovy Martina Vohánky, který to všem měl k těm lidem blíž výrazně, než má teď a dokázal jim vlastně tu vizi, kterou s tou firmou má, tak jim ji předat osobně, což už v tomhle případě při 1000 lidech možný není. A zároveň se taky jako z tradičního olejářského biznisu, kdy jsme obchodovali s naftou, měníme na, doufejme, v blízké budoucnosti technologickou společnost a platformový biznes. A celá tahle změna sebou samozřejmě nese úplnou změnu vlastně chápání toho, co firma dělá od zaměstnanců, ale v ideálním případě potřebujeme, aby ty lidi s náma pořád zůstali, protože si nesou poměrně vzácný know-how, o který bychom samozřejmě neradi přišli. Jo, a k těm jednotlivým cílům, jak už jsem řekla, my jsme je nastavili vlastně až po tom intenzivním designovém výzkumu 6týdenním, kdy jsme vlastně zjistili, že to, co bychom rádi udělali, tak musí chvilku počkat a musíme se jako směřovat náš zájem dovnitř. Takže jsme si stanovili tady tyhle 4 cíle, aby každý ze zaměstnanců rozuměl tomu, jaká je kultura, aby každý věděl, jaká je vize firmy a jak on sám může k tomu přispět, jaká je jeho role v rámci firmy a taky, aby bylo na první pohled a všem jasný, jaké chování od zaměstnanců očekáváme, jaké naopak ve firmě nechceme anebo nebudeme tolerovat. A zároveň, abychom to manažerům usnadnili, tak jsme chtěli mít nějaký set nástrojů, kterými oni
budou moci ve svých týmech o vizi, hodnotách, kultuře firmy mluvit a pracovat s ní. A protože většina z vás je buď z HR nebo z vedoucích pozic, tak určitě tušíte, že tyhle ty cíle to i na 18 měsíců je poměrně ambiciozní. Takže to je běh na dlouhou trať, který bude trvat několik let samozřejmě. My jsme vám teďka rádi představili výstupy, které vlastně nám z té spolupráce vzešly. Já vždycky zkusím z pozice designérky těch výstupů popsat, co že jsme to vlastně vytvořili, někdy i jakým procesem. A potom vždycky dám slovo Lucce nebo Iloně, aby to okomentovali vlastně, cože z toho se vlastně uchytilo, co třeba vůbec se neuchytilo a jak to teďka vlastně je Eurowag schopný využívat. A jestli to přináší už nějaké ovoce z hlediska právě těchto cílů. Tak, už tady několikrát byl zmíněný úvodní výzkum. Byl to designový výzkum, což znamená, že jsme se hodně ptali, potkávali jsme se s nejrůznějšími lidmi napříč vlastně celou strukturou, od CEO až po řadové zaměstnance. A vznikly z toho s takovým jako krystalickým výstupem byly takové 2 infografiky, ve kterých jsme říkali, co jsou takové jako nejčastější věci, které lidé o Eurowagu říkají a tahle třeba konkrétně je, co by bylo potřeba zlepšit, pak byla ještě druhá v tom, co funguje, co lidi oceňují. A vlastně tyhle výstupy se staly takovým odrazovým můstkem pro veškerý další vývoj vlastně na projektu, protože ten výzkum nám odhalil spoustu míst, konkrétních míst, na které by bylo fajn cílit. Ilono, Lucko, chcete to doplnit? Rozvést? Za sebe tohleto vizualizace de facto, my jsme ji poměrně používali potom napříč různýma komunikačníma kanálama, možná Lucka pak ještě doplní, poněvadž v podstatě ten projekt ze začátku byl hodně zaparkovaný v rámci HR, boardu, pak v rámci té ambasadorské skupiny a my jsme po něm, respektive o něm potřebovali vlastně mluvit i napříč celou tou společností, že je to téma, kterému se věnujeme, co jsme v rámci něho zjistili a co jsou takový pro nás poměrně zajímavé i zjištění. Takže to bylo něco, co nám hodně pomáhalo potom v rámci té komunikace a nakoupení de facto i dalších lidí, kteří do toho projektu nebyli zapojení. Takže to bych doporučila možná jakoby pro nějakou vyložení jednoduchost toho nasdílení vlastně smyslu celého toho projektu a prodání takových těch pozitiv, i co z toho vyplývaly v rámci těch prvních fází. Já za sebe můžu říct, že vlastně pojmenovat a vědět sepsané to, co ti zaměstnanci vnímají, jakože nefunguje nebo že jsou problematické oblasti v rámci firmy, tak pro nás často bylo hrozně zajímavé zjištění v tom, že my jsme věděli, že ta firma dělá spoustu věcí, jak tyhle věci napravit. A to se dostávám k tomu, že vlastně tady tyhle jednoduché infografiky toho, co potřebujeme zlepšit a co naopak ve VAGu funguje, tak nám posloužily k jakoby pracovně nazvané záchodové kampani, kdy jsme díky tady Nelly, která je taky připojená, přišli s krásným nápadem Shit Gets Better kampaň, kde jsme chtěli vlastně mluvit o tom, co ti lidi vnímají, jakože nefunguje, co jsou ty hlavní problémy. A my jsme jim chtěli na druhé straně ukázat, co ta firma dělá pro to, aby s tímhle problémem bojovala, nebo aby ho napravila, aby tu danou věc vylepšila. A jakoby tematicky ten záměr byl, že to vyvěsíme na toaletách ve firmě. Byl to poměrně složitý proces vůbec to prosadit, protože to mělo relativně kontroverzní název. Schvalovat to ve finále musel opravdu až CEO, že s tím opravdu souhlasí, aby to tam viselo. Pak jsme měli další problém, že jsme v tu dobu vlastně rekonstruovali firmu, takže náš záměr vylepit to na toalety vlastně se ukázal, že teď oni nám to za chvilku strhnou. A na nový už to pak vůbec nebudeme moc nalepit. Takže hrozně fajn záměr, který nám přišel jako skvělý, tak ve finále zabral strašně času, aby se to prosadilo. Nicméně se to hrozně uchytlo a právě díky té kontroverznosti, tak nebyl ve firmě snad člověk, který by nevěděl, o co se jedná, když se řekne Shit Gets Better.
plakáty. Takže minimálně splnilo to ten účel toho, že ty lidi na to koukli a věděli, co třeba ta firma, přečetli si. Zrovna tahle ukázka je jedna z těch jakoby textově výživnějších. Většina byla výrazně stručnějších, takže to bylo k učtení, bych řekla, v rámci hygienické přestávky. Já jsem sem dala záměrně i takový, jako, který není tak odhalující z hlediska těch jako šitů v Eurovagu. A samozřejmě tam byly jako konkrétní věci, tohle to nám tady vůbec nefunguje, ten konkrétní systém a takhle jsme to zlepšili a tohle jsou čísla, která můžeme doložit. Co mně přijde zajímavé, takže vlastně i lidé si sami začali říkat o to, hele, my tady máme tohleto, co jsme zlepšili, pojďte nám to odkomunikovat, pojďte nám to dát na plakáty. A dokonce v době covidu, myslím, že i nějaký plakát šel lidem mailem, jako taková srandička. Ano. Vlastně pak nám zavřeli lidi doma, takže jsme ještě posílali vlastně e-mailem tuhle kampaň. A dál s tím pokračujeme, využíváme to i pro komunikaci vlastně výsledků INPS, který se dělá a kde vyjdou nějaké právě věci, které je třeba zlepšit. A využíváme to, že komunikujeme naopak, co během toho roku ta firma se snaží dělat, aby tu danou věc vyřešila. Další výstup, ten byl takový trochu komplexnější. V podstatě šlo o, když to řeknu velmi banálně, tak přejmenování hodnot. Ale když jsme tohleto komukoliv řekli v Eurovagu, tak vystrčil drápky a to nebylo vlastně to, co bylo jádrem. My, když jsme přišli do Eurovagu, tak měl 8 hodnot, které tady vidíte pojmenované v té horní části jedním slovem a ta slova, jak vidíte, tak jsou jako velmi obecná. V podstatě skoro jakákoliv firma by si mohla některé z nich dát do svých firmních hodnot. Můžu se jenom zeptat, jestli Čiro náhodou máte prezentaci, tak já ji určitě nevidím. Aha, a vy ostatně vidíte prezentaci. Možná, jestli nahoře kliknout na ten sdílený obsah, ikonku, jestli jste se nepřeklikla na nějakou kameru. Už vidím, děkuju. Děkuju. Tak ta horní slova teda jsou ty původní hodnoty. To, co my jsme udělali, tak jsme vzali tady tyhle hodnoty, dali jsme je na takové interaktivní kartičky a pozvali jsme spoustu různých lidí od manažerů divizí až po řadové zaměstnance a postupně jsme se všemi, nebo jako s těmi pozvanými asi 20 lidmi, mluvili vždycky hodinu a ptali jsme se jich na konkrétní příběhy. Co se stalo, že tahle ta hodnota byla žitá, co se vám v poslední době povedlo a jaké hodnoty se do toho propisují. A skrze tady to dlouhé povídání jsme vlastně sbírali jednak ty konkrétní příběhy a hlavně jsme v tom hledali nějakou logiku, kde se ty hodnoty propojují, co to reálně znamená, jaký je zatím obsah. A to s tím jsme vlastně přišli také ten spodní řádek. Spojení nějakých logických celků těch hodnot a pojmenování tak, aby tomu bylo trochu víc rozumět, ale hlavně jsme za to dali konkrétní obsah, který jsme potom vytvořili na takovéhle karty, kde po velmi dlouhém procesu boardu a různého jako připomínkování a rozpracovávání a zase zužování jsme došli k nějaké finální variantě, kde ten text už vlastně nemá jako s pábením a třeba nějakými copywriterskými zkušenostmi některých našich členů nic společného, ale je to něco, na čem se shodl board, což je nejdůležitější a je ochotný se za to stoupnout a komunikovat tohleto dál do firmy. Ilono, vy jste říkala, že byste to ráda doplnila o People Cycle, jak se vlastně s těmi hodnotami dál. Když máme tady tu HR populaci, tak určitě možná bude praktický pro ně slyšet, kde vlastně s tím se potkáváme a jak to i kde využíváme. Já bych ještě doplnila k tomu přerodu tam z těch 8 hodnot do 4, si myslím, že to byl jako klíčový bod celého toho projektu, že se to potom vlastně táhlo potom až dál celou tou diskuzí a vlastně nám to strašně pomohlo nějak si vyprecizovat ten obsah hlavně těch hodnot. Tím, že jsme je ne, jak říkala Jana, přesně přejmenovali, ale zjednodušili pro naše použití. Takže pak jsme se právě i bavili samozřejmě, co jsou nějaký ty klíčové
oblasti, kde to můžeme využít. Vlastně, když si člověk vezme celou tu cestu zaměstnance od nějakého náboru až po nějaký offboarding, tak de facto logicky tam napadají věci typu, že právě při komunikaci s kandidátama, tak my už je využíváme v tom smyslu, tam se pak dostaneme ještě dál k jednomu nástroji, který k tomu vlastně z toho zešel. A to je jako v podstatě náš Culture Manifest, kde se snažíme popsat naši firmu tak, aby vlastně se nasál ten kandidát, co Eurovac je, čím žije, co je pro ně jako důležitý, jak to vnímá i do budoucna. Takže jsou to věci, které vám celkem jako pomůžou i zrychlit nějakou diskuzi při tom náborovém procesu, že nemusíte zabíhat do nějakých představení, ale už se můžete, a teď obzvlášť v tom onlineovém prostředí, kde musíte holt absolvovat i online pohovory, tak se můžete zafokusovat na věci, které jsou potom při té diskuzi důležité. Takže to nám určitě strašně pomáhá a máme na to i velmi dobrý feedback, že to je kandidáty velmi překvapilo v pozitivním slova smyslu, co všechno jako jsme schopní nasdílet, že jim to hrozně pomohlo vlastně tu společnost navnímat a že je to něco, co si vůbec neuměli ani představit vlastně, čím ta společnost teďko, nebo kam směřuje. Takže tohle je něco, co bylo hodně důležitý. Máme na to teďko navázaný i programy ve vzdělávání. Vlastně připravujeme teď nějaký leadership program na příští rok, kde vlastně chceme podle těch leadership principů, který jsme se tam vyspecifikovali ke každý hodnotě, tak vlastně propojit i s tou strategií, kterou jsme si teďko zadefinovali na další 3 roky a mít tam tuhletu diskuzi navázanou právě v tom kontextu, že co chceme dosáhnout a jakou cestou vlastně a jakým způsobem se chceme chovat v těch týmech, abychom byli v tomhletom ohledu konzistentní, když nám pak přijdou noví lidi do týmu. Takže tohle je několik verzí vlastně v rámci toho rozvojového programu, kde se tomu taky věnujeme. A pak Lucka velmi často používáme a může asi ještě doplnit v rámci komunikace s jinýma programama. Například máme nějaký Eurovac Champions, který jsme teď taky propojili vlastně s celou tou hodnotovou škálou. Takže vlastně tam máme možnost sdílet příběhy zaměstnanců, jak žijí, kdo je, jak oceňuje. V tomto ohledu si myslím, že je to hrozně hezký vidět, co se vlastně opravdu děje v tom reálném životě, v každodenním dění. A ještě poslední možná věc, co bych ráda zmínila, a co vlastně teďko řešíme, tak jsou hodnotové workshopy, kde vlastně my jsme prošli nějakou diskuzí na tu 3letou strategii a vyšly nám z toho věci, které jsme nazvali ways of working, které chceme zlepšit. A vlastně tady v těch workshopech propojujeme ty hodnoty s tím, co vnímá ten tým, že funguje dobře a na co je potřeba se eventuálně ještě zaměřit a z toho jim vzejdou nějaké věci, na které se mají zafokusovat a my jim pak pomáháme s tím, aby se to někam posunulo v rámci HR. Takže to si myslím, že je taky celkem zajímavá věc, že vlastně každý ten tým, aspoň takový, máme plán, samozřejmě teď jsme v nějakém začátku, tak si touhletou diskuzí projde a pomůže jim vlastně si ty 3 roky na začátku nějakým způsobem odstartovat a vyladit v té spolupráci hlavně. Děkuji. Dalším výstupem hodně spojeným s hodnotami jsou hodnotové příběhy, které my jsme sbírali v podstatě v průběhu celého projektu a pro mě třeba krásným takovým až seriálním zážitkem bylo telefonovat si s Eurovac Championy, což jsou lidé ocenění firmou. A těch jsem se vlastně ptala na konkrétní příběhy, co se jim povedlo, co bylo vlastně tím úspěchem, proč si oni myslí, že byli nominovaní tedy na tohleto ocenění. A z toho pak vznikly tady ty hodnotové příběhy, kdy jsme to, co říkali šampioni, provázeli s hodnotami. A aby se to dalo s nás komunikovat, aby to nebyl špalík textu, který někam vylepíme, tak jsme z toho udělali takové jednoduché komiksy, které vlastně pracují s grafikou, která se propisuje vlastně napříč celým projektem a která vznikla vlastně interně v Eurovacu. A tohle například je příběh toho, kdy v divizi, která se stará o vratky DPH, teď už to nebudu komolit, tak přestal fungovat systém, díky kterému se ty vratky můžou dělat. Byl to docela velký problém, protože tam stály peníze a klienti na ně čekali. A vlastně vedení se k tomu postavilo tak, že ty peníze vzalo a vyplatilo klientům zhruba takhle. Mě se k tomu postavili jako velmi jako férově a tak jako rytířsky.
A tenhle ten příběh nám vykládal Richard Valentin, což je vlastně ředitel tady téhleté sekce, a říkal, že to byl vlastně první jeho takový jako větší zážitek ve firmě a viděl, jak moc firma vlastně žije tady tu hodnotu be a good person a že vlastně ho to utvrdilo v tom, že to je místo, kde chce pracovat, když se firma chová takhle férově ke svým klientům. Zároveň ty hodnotové příběhy používáme i na těch workshopech, které zmiňovala Ilona, a je to vlastně materiál, díky kterému se nám daří ty hodnoty lépe vysvětlovat, být v tom víc konkrétní, protože skrze tu žitou zkušenost to člověk pochopí daleko lépe, než skrze nějaký obecnější popis. Tak a tím se dostáváme ke Culture Toolkitu, což je takový shrnující materiál, který vlastně vznikl jako, myslím si, jeden z hlavních výstupů našeho projektu. A je to webová stránka, na kterou mají přístup vlastně všichni zaměstnanci a uchazeči o práci v Eurovagu, kde jsou shrnuté vlastně popsaná vize, je tam video s Martinem Bohánkou, kde vysvětluje vizi. A jsou tam i konkrétní metody, které můžou týmy používat. A například tady je print screen toho, jak vypadá zhruba takový popis metody, to je ještě trošku delší. A jednotlivé kroky během 5 minut, dělejte tohle, během 10 minut toto, a tak, aby vlastně lídři týmu si mohli tady ten workshop vzít a sami ho zrealizovat se svým týmem, případně se zavolat třeba HR business partnera, jako je Ilona, a nechat se tím workshopem provést. A v rámci těch metod jsou i konkrétní kanvasy, plátna, která si může ten tým vlastně překreslit na flipchart, vyplnit. V online prostředí třeba využít nějaký onlineový nástroj, jako je třeba Miroboard, a vlastně strukturovat si skrze to diskuzi, a může to být i něco, co jim na konci zůstane a je to pro ně nějaký návodný materiál, jak můžou třeba dál přemýšlet o strategii, o KRkách týmu a podobně. A Ilona, bych vás chtěla poprosit, jestli byste mohla trošičku povědět teďka vlastně o té vaší roli průvodce tady těmi hodnotovými workshopy. My jsme vlastně si s Pábením připravili takový facilitační manuálek, kdybych to tak řekla, aby vlastně jsme mohli ten workshop provádět a trošku do toho dát tu strukturu, aby samozřejmě z toho měli ten potřebný výstup, protože ta diskuse se může samozřejmě o hodnotách jako rozvětvit poměrně široko a do široka. Takže v tomto ohledu si myslím, že je to velmi jako jednoduše připravený i pro eventuálně další lidi, protože samozřejmě my se nějakým způsobem nemůžeme úplně naklonovat na těch 1000 zaměstnanců a právě plánujeme i, že zapojíme třeba office manažerky, který s námi spolupracují v těch jednotlivých zemích a jsou taková trošku pravá ruka i pro nás v HR, který nám pomáhají tyhle vlastně věci i kaskádovat u nich. Takže právě plánujeme teď, že pro ně uděláme nějaký facilitační trénink, zapojíme do toho, aby to opravdu neusnulo a prošli si to i vložně až jako úplně do té nejnižší úrovně napříč tou organizací. Já tady toto chci jenom doplnit za náš pohled designérů. Když jsme to navrhovali, tak jsme měli takovou představu, že to navrhneme, otestujeme, to jsme skutečně udělali, že jsme šli jako do těch týmů, tam jsme testovali ty metody. A pak to tak jako dáme na ten web a HR řekne, dělejte to, oni to budou dělat a bude to krásné, všichni se budou povídat o těch hodnotách, to jsme ještě bylo totálně naivní. A že vlastně od té doby uplynulo tak 3/4 roku. Samozřejmě do toho přišel covid, ta karanténa a jako spousta komplikací, ale vlastně já si obrovsky vážím toho, že Ilona a její kolega Vítek, což jsou 2 HR business partneři, si to vlastně vzali za své, stali se ambasadory tady téhleté aktivity a vlastně díky jejich činnosti a díky, předpokládám, jako soustavné podpoře boardu, že skutečně to má tu vážnost, opravdu je to potřeba udělat, tak se tohleto postupně daří kaskádovat firmou, protože bez toho by to uslo někde na odkladiště dějin. Já bych možná ještě doplnila jeden důvod, proč se nám to takhle opozdilo, a to bylo to, že tohle téma se nedá moc lámat jako přes koleno do té společnosti. A je potřeba, aby prostě ty lidi to nějakým způsobem logicky nakoupili a že jim to prostě zapadne jako ta kostička v pucle. A my jsme právě teď na podzim vlastně rozběhli ty 3leté strategie a diskuze, jak chceme s tím pak v těch týmech pracovat. A tohle nám vlastně ty dvířka pootevřelo, takže my jsme měli vlastně dobrou příležitost na to hezky propojit, aby ty lidi chápali vlastně, proč se o tom bavíme ještě v tomhle praktickém kontextu, aby to nebylo takový vyloženě plácání do větru o nějakých hodnotách, který
jako vnímají, že OK, no taky máme a co, jako většina firm má hodně podobné věci, takže to bylo takový, kde jsme hledali vlastně ten oslí můstek a povedlo se nám to, myslím si, jako v tenhle okamžik docela hezky propojit. Další výstup, který vám chceme ukázat, tak je Culture Book, což je velké téma Lucky a Nelly. Byla to velmi intenzivní práce, kterou spolu strávili. Myslím, že měsíc spolu vstávali i usínali. A to, co vlastně jsme dali dohromady, tak bylo mnoho a mnoho příběhů, konkrétních ukázek toho, odkud kam vlastně Jurovak postupně rostl. A tím ta publikace také rostla. Myslím si, že ve finále měla skoro ke 100 stranám, nebo tak nějak 80. Ale zároveň se tam podařilo dát dohromady spoustu jako velmi zajímavého materiálu, který odtajním to, co se s tím stalo. Nakonec vlastně ten Culture Book nebyl publikovaný v téhleté podobě. Stal se podkladem pro takový štíhlejší materiál, který se jmenuje Culture Manifesto. To bylo hodně způsobené vlastně příchodem nové borďačky z HR do týmu, která na to měla jiný pohled. Ale pokud vím, tak se vlastně materiál toho Culture Booku stal vlastně zdrojem informací pro různou další komunikaci, že to není něco, co by úplně uslo, ale ať už fotky nebo i třeba ty dílčí příběhy, tak se postupně daří prostě postupně jako protáčet kanály interní komunikace. Já se pamatuju minimálně to, když jsme dávali dohromady vlastně takové jako zmínky a příběhy toho, jak se Jurovak popral s různými těžkými situacemi v minulosti, což byla zpráva, která šla vlastně podepsaná Martinem Vohánkou jako nějaká komunikace úplně v březnu na začátku karantény. A byly na to pěkné ohlasy od lidí, že to bylo takové vlastně jako dojemná a hezká ohlédnutí za tím, že už jsme nějaký krize zvládli, tak tohle to prostě nás nepoloží. Luci, chcete to okomentovat? Jo, ono to celý byla taková hrozně hurá akce, kdy ten Culture Book po nás nikdo nechtěl. My jsme si vymysleli, že bychom si ho mohli udělat. Dostali jsme schválení tehdejšího vlastně nadřízeného, protože HR v té době nemělo svého Chief People Officera, ale spadalo do Chief Operations. A ten to posvětil a my jsme se do toho vrhli a opravdu během měsíce jsme do toho našli jsme zakládající zaměstnance Eurovagu, udělali s nima dlouhý rozhovory, kdy jak vlastně Eurovag fungoval tenkrát. Vtáhli jsme do toho příběhy ze všech jednotlivých poboček, až ve finále z toho byl opravdu, a měli jsme tam spoustu fotek, sice ne v dobré kvalitě, ale byly opravdu autentický. A až to opravdu narostlo jako do velkých rozměrů, tuším, že těch stran bylo ještě přes 100 lehce. A v ten moment vlastně, až jsme to přinesli vlastně v tiskovém PDF-ku na board, tak oni v ten moment tím začali listovat a zjistili, že to je vlastně jako hrozně dobrý nápad ten Culture Book mít, ale že ho teda nechtějí takovej. Takže nám to vrátili a to byla teda opravdu ledová sprcha, kdy to bylo fakt už objednaná tiskárna, všechno, my jsme to stopli. A teda ve finále vznikl Culture Manifest, výrazně štíhlejší, opravdu jako jednoduchý představení toho, jaká kultura je a jak si představujeme, kterým směrem by se měla vyvíjet. Nicméně já pořád věřím, že tyhle příběhy, co jsme vlastně psali do šuplíku, tak se využijí, protože třeba přímo Martin Vohánka by hrozně rád měl pořád nějaký jako almanach Eurovagu, něco takového jako historii, kde budou právě ty příběhy s těmi původními zaměstnanci, kde bude spousta fotek, ale bude to významně jako zacílený jenom na interní čtenáře, to znamená jenom na zaměstnance. Takže zatímco ten Culture Manifest je spíš opravdu pro komunikaci navenek směrem ke kandidátům, potenciálním novým zaměstnancům, tak tady ten almanach, pokud se dopracuje a pokud se to dotáhne, tak by měl být spíš jakoby pro zaměstnance, čistě jako interní záležitost. Takže to bylo opravdu, to byl takový, jako, já to vnímám jako mezník pro ten projekt, protože na boardu nejenom Martin Vohánka začal kdy ten vnímal ten projekt důležitý od začátku, ale myslím, že tady tím
tou knížkou, tím návrhem se nám podařilo přesvědčit všechny ostatní borďáky, co vlastně, jaký potenciál to má ten projekt. Takže tam oni to začali vnímat a přistupovat k tomu s veškerou vážností a všichni na to najednou měli názor a věděli, co by tam chtěli a nechtěli. Takže minimálně v tomhle to bylo fakt jako skvělé. My jsme to pracovně pojmenovávali, že z takového malého Lucčina projektu se stal dokument největší vážnosti v celém Eurovacu. Minimálně pro měsíc prosinec 2019. A Ilono, vy jste říkala, že posíláte tady tuhletu publikaci uchazečům. Jo, ano, přesně tak, jak jsem to změnila tam někde v první části. Sdílíme to právě už s pozvánkama na pohovor, takže vlastně to už se o nás můžou dočíst. Mám pocit, že to máme i na kariérních stránkách, jestli se nepletu, Luci, takže je to i k dispozici tam pro i ty nezvaný v uvozovkách, takže ty si to taky můžou přečíst a je to něco, co se snažíme nějak sdílet prostě s venkem. Poslední věc z takových těch jako výstupů je taková spíš jako ohlédnutí za tím, že krom tady těch větších jako designových počinů, tak vzniklo spousta jako dílčích výstupů, ať už to jsou trička, která jsou vlastně jako odměnou, předpokládám, pro nějaké jako lidi, kteří specificky se nějak zaslouží o konkrétní hodnotu. Nálepky, které si lidi v interní soutěži mohli navrhnout, tohle jsou ty, které vznikly, nebo jedny z těch, které vznikly jako vlastně nápady zaměstnanců, že jsou i hodně interní, některé z nich. A nebo třeba video Martina Vohánky, které teda mělo extrémně dlouhý vývoj, ale na konci je to opravdu jako takové upřímné povídání o tom, kamže to vlastně Eurovac směřuje. A já třeba, když jsem se opouštěla, tak mi málem slza ukápla, protože fakt je to moc hezky udělané a Martin to mluví moc pěkně od srdce. O tom, kam firma se vlastně vyvíjí. Tak, protože se nám trošku krátí čas, tak Ilono, jestli můžete velmi stručně shrnout, kam vlastně teďka se projekt bude ubírat. Velmi stručně určitě pokračujeme v těch value workshopech, kde chceme sbírat příběhy, chceme s těma příběhama potom dál pracovat komunikačně, aby nám to prostě neusínalo. A teď budeme komunikovat nový Culture Champions v rámci Martinový roadshow, vlastně děláme vždycky takový otvírání nového roku, takže tam bude ocenění a určitě bychom chtěli natočit takový hezký nějaký moodový video, až se nám trošku uleví od covidu a budeme se moc zase potkávat, protože máme takový hezký sundowny a tak dál. Takže tohle je něco, co určitě bychom rádi taky zase tím podtrhli a abychom mohli využívat při nějakých dalších příležitostech. Děkuji. No a to asi nejdůležitější je, co vlastně na ten projekt dál vzal. O čem to pro nás bylo? Luci, jestli povídáte za stranu Eurovacu. Určitě. Tak ono to všechno už zaznělo v průběhu toho povídání, tak to spíš jenom takový jako zopakování. Určitě jsme si díky tomu jako líp sami vnitřně pochopili, kdo jsme a jak se vlastně na to, kdo je Eurovac a co je Eurovac a kam směřuje, dívají zaměstnanci. Zároveň jsme navnímali, jak jako odlišně vnímají tu realitu a vůbec to, kam Eurovac směřuje zaměstnanci a jak to vnímá board, který přece jenom jako tu každodenní realitu a ty každodenní problémy těch lidí a těch systémů, v kterých pracují, tak nemůže vidět, protože ten růst té firmy, tak jak byl rychlej, tak sebou samozřejmě vedle všech pozitiv nese velký negativa v tom, že ty systémy byly prostě připraveny, ta infrastruktura na úplně jiný počet lidí, než který teďkom pracují, takže těch negativ systémových zrovna infrastrukturních je velké množství, nebo bylo velké množství. Teď si myslím, že už se s tím dlouhodobě jakoby pracuje a transformuje. Že každá ta samotná transformace té společnosti, že je třeba vysvětlovat opravdu pořád dokola to, nejenom kam směřujeme, ale taky jak tam dojdeme. To znamená ty jednotlivé dílčí kroky, aby si ty lidi dokázali zarámovat, co se uděje zhruba v příštím roce, co se uděje v příštím půlroce a ne, co bude firma za 5 let jenom, protože tam si to často nespojí. K tomu jsou navázaný i třeba firemní OKR, který se začaly víc komunikovat pravidelně na čtvrtletí, takže to jsou takový dílčí kroky, kterými ty zaměstnanci to dokážou snad líp navnímat.
určitě celé firmě a celému boardu, věřím tomu, prospělo to, že měli možnost a opravdu vybukovaný čas řešit a povídat si jenom o vizi. A i tam se ukázalo nejenom, že je ten rozdíl v tom vnímání těch zaměstnanců a boardu, ale i mezi jednotlivými boardáky byly výrazný jakoby rozdíly v tom, jak to každý pojmenovává. Takže měli jako jedinečnou příležitost, který teda využili, aby se na tom sjednotili, aby věděli, že musí mluvit a vystupovat jako jeden muž a že všichni jdou tím stejným směrem. A co se týká toho, že každá změna začíná uvnitř, to je asi to, jak jsme si původně mysleli, že celý projekt bude zaměřený externě a ve finále jsme zjistili, že jsme rok a půl strávili tím, abychom připravili nástroje a procesy toho, jak s tím pracovat uvnitř. Takže ven jsme vlastně pořádně až na Culture Manifest s tím ještě moc nešli. To všechno já vnímám, že musí nastat až potom, až jako uvnitř bude soulad co nejvyšší. A v neposlední řadě přineslo to, že to zjednodušení těch hodnot, my toho opravdu jako využíváme ve všech možných jakoby kanálech komunikačních. Lidem jsme vytvořili kanál, kde můžou, jakoby, jmenuje se to Praise Colleague, kde můžou jakoby hodnotit a oceňovat zaměstnance, kolegy. Navázali jsme na to opravdu jakoby firemní recognition zaměstnanců, kdy dřív to bylo jenom tak, jako že žijete hodnoty, teď už je to konkrétně rozdělené, je tam několik kategorií podle jednotlivých hodnot. A myslím, že těm lidem se to, jak jsme to pojmenovali, ty jednotlivé hodnoty, tak dostalo hodně pod kůži. Takže zatímco těch původních 8 hodnot nebyl schopný vyjmenovat pomalu nikdo z boardu ani, tak teď ty 4 jsou takový jako jasný, stručný, srozumitelný a zapamatovatelný. Děkuji. Pak jsou tady takové vaše osobní poznámky, tak jestli okomentujete, co to dalo vám osobně. Klidně, Luci, pokračuj, já na tebe navážu. Dvakrát měř jednou řeš, no ten culture book je asi jako nádherným příkladem. I když na druhou stranu si myslím, že my kdybychom ho jako nepřipravili do toho tiskového PDF, aby oni měli možnost vidět, jak to vypadá, tak by vlastně se jim těžko navnímalo, že to může vypadat jinak a že chtějí, aby to vypadalo jinak. Takže ono to asi mělo jako svý, jenom nás to stálo spoustu jako šedivých vlasů. A druhá věc, co pro mě bylo jakoby důležité zjištění, určitě pamatování do budoucna, je, že hlavní stakeholdery musíme mít prostě onboardovaný od začátku. Tady nám někteří třeba seniorní manažeři utekli, že jsme je neměli v hledáčku, protože jsme se víc zaměřovali na práci s těmi řadovými zaměstnanci. A tím pádem, když už jsme to potřebovali jakoby implementovat, tak naopak jsme tam potřebovali být ty seniorní manažery, který najednou cítili, že k tomu vlastně neměli co říct v průběhu toho projektu. Takže tam nastal taky okamžik, kdy se nám to vrátilo vlastně o kus zpátky a museli jsme je ještě jakoby do toho zasvětit. To znamená tady určitě jakoby doporučení všechny důležitý lidi v tom mít od začátku, který jednou můžete potřebovat pro úspěšnou implementaci toho projektu. A pak taky, že někdy vaše vlastní osobní přesvědčení toho, jak by dané věci měly vypadat a jak by to mělo být, prostě musíte spolknout, upozadit a nechat se přehlasovat většinou. No. Demokracie. Většina vyhrává. Díky. Ilona. Tam nastal takový ten mrtvý bod, jak já tam mám jeden komentář, kdy právě jsme se dostali do té fáze, že jsem měla hodně věcí namyšleno s culture bookem a jak s tím budeme dál pracovat v dalším roce, že to bude dárek Vánocům pro zaměstnance a nevím co všechno. A najednou stopka, takže to bylo takový pro nás hodně zklamání v ten okamžik, ale vlastně pak jsme přišli na to, že ty další vlastně kroky s nějakým postupem času a reflexí zpátky nám vlastně našly úplně nějaké nové cesty a dalo nám to v podstatě nějaké nové příležitosti, takže člověk se tam hod musí trošku zastavit, nadechnout, rozdechat a najít nějakou novou motivaci a hlavně nezapomenout zase na nějaké další nápady, což si myslím, že tehdy nám docela pomohlo. Dobře. Jak tomu předám i naše, co nám to dalo v Pábení, protože ten projekt byl obrovský a vlastně, když jsem nastupovala do Pábení, jsem tam
skoro přesně 1,5 roku, takže vlastně tenhle projekt mě provázel celou dobu a byl takový jako největším balíkem designové práce, kterou jsem vlastně v Pábení dělala zatím. Tak nám to dalo, tohle jsem dávala dohromady s Nelčou ještě, když byla v našem týmu, tak nám to dalo obrovskou pokoru k tempu a naturelu klientské firmy, protože já jsem pracovala jako za dobu, co dělám takhle design v organizacích s různými firmami a Jurovak je opravdu jako velmi unikátní. Když jsme tam přišli, se pamatuju, že jste říkali, my jsme takový jako specifiční. Jak jsem si říkala, co to znamená, teď už to asi tomu rozumím. Ale skutečně change is the only constant, což tam byla ta nálepka na začátku, tak jako velmi přesně sedí na Jurovak. To, co platilo dneska, nemusí zdaleka platit zítra. A je to něco, co vlastně bylo potřeba přijmout, že tak to je a pracovat s tím, brát to jako danost. A tím, že nejsem za svého naturelu přesně takový člověk, který bere ty vlny těch změn, tak jak přicházejí, tak mi to dalo určitě i pár šedých vlasů, ale to prostě k té naší práci patří. A rozhodně velikánskou hrdost na to, když se povedlo některé výstupy prosadit a viděli jsme, že mají účinek v praxi. A byť to třeba bylo trochu jinak, trochu jinde, trochu z jiné strany, se vlastně nějaký výstup, který jsme původně plánovali, že se stane, tak nakonec vlastně někde vyplul. A my jsme viděli, aha, ono se to používá, ono to skutečně jako našlo své místo. Tak to mi přišlo jako velmi, velmi příjemné to vidět. A proto jsem vlastně i moc ráda, že jste se dneska mohli připojit na tenhle webinář, protože i vlastně některé ty výstupy, které jsme si pojmenovávali v rámci přípravy, jsem si říkala, jo, to je super, ono se to uchytilo. A taková dvě jako důležitá zjištění, která rozhodně používám i teďka na jiných projektech, tak je velká obezřetnost k tomu, kde se ve firmě ladí procesy, tam, kde není usazeno, není tam takové to jako procesní bezpečí, což se logicky v takhle dynamické firmě, která rychle roste, může stávat, tak tam rozhodně není prostor na diskuzi o vizi a hodnotách. Mockrát jsme na to naráželi, že prostě některé oddělení, které zrovna procházelo nějakou jako větší dynamičtější změnou, tak nebylo nastavené na to, aby jsme tam přišli a řekli vize, co vy na to? Pojďme se podívat do budoucna, či ti lidé jsou velmi zakotvení v přítomnosti a v nějakých současných trablech, které řeší dennodenně. A druhá věc je nějaká empatie k tomu, že lidé prostě potřebují být u procesu tvorby. My jsme si to vždycky pracovně, když jsme se potkali s kolegy v týmu interně v Pábení, jsme si řekli, kdo nebyl u procesu, ten to nepochopí, jakým zprostředkujeme proces. Protože kdykoliv jsme přišli s nějakým výstupem, podívejte, tady máte hodnotové karty a někomu jsme je ukázali, kdo neznal tu anabázi toho, jak jsme k tomu došli, tak se na nás vždycky tak podívala a řekla, a tohle přišlo odkud. Jako co nám to tady ukazujete. A ten první reakce vždycky byla velký odpor. A s tímhle jsme se postupně učili pracovat. A pro mě osobně je to velké, vlastně takové jako, co si z toho nesu, co mi to skutečně dalo, takový dáreček, tak je, že tohle to musí člověk velmi opatrně komunikovat a 3krát přemýšlet, jak zprostředkuje proces, než ukáže výsledek. Tak, aby měli ty lidi šanci si to jako odžít. A samozřejmě s tím souvisí testování výstupů, že to je jako naprosto esenciální pro to, aby jsme nejenom mohli předkládat kvalitní výstupy, ale i proto, aby jsme mohli lidi zatáhnout do nějaké advokační činnosti. Toho, že ti testři už vlastně s tím byli srozumění, takže můžou ve firmě šířit. To není úplná blbost, možná byste to mohli zkusit. Tak k tomuhle vlastně nám testování hodně pomáhalo. Tady je vlastně velké poděkování všem, kteří se toho projektu účastnili. V tom řádku Lucké Ilony ještě je těch dalších 100 lidí, kteří do toho v průběhu byli zapojení a buď jsme s nimi dělali rozhovory, nebo jsme s nimi testovali, nebo se účastnili designového procesu. A tady za nás je vlastně přehlídka lidí, kteří postupně do toho projektu byli zapojovaní a účastnili se ho. Tak to je za nás celé. Máme přesně 30, ale pokud máte někdo nějakou otázku, tím, že nám asi